A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jitka Boho. Jitka Boho, zpěvačka, předtím modelka. Ano. Modelka už nejste, nebo ještě? Já jsem se nikdy jako modelka nepřipadala. No, to nejde o to, jestli jste tak připadala. Předváděla jste něco, ne? Nebo... Předváděla. No, předváděla. Takže byla jste modelka, ale teď se cítíte nebo považujete hlavně za zpěvačku? Především. Především. Taky jste soutěžila u konkurence, že jo, úspěšně. A vlastně... Váš pan manžel je bubeník, myslím, že jo? Bubeník, vystudovaný, ano. No vystudovaný, no tak... Bubeník srdcem. Tady máme taky bubeníka, jako... jsou dost v dezolátním stavu bubeníci, že jak jsou pořád v tom kraválu, že jo? To je se... takový hubenej, to je pravda. Hubenej? Ten můj je náš hubenej. Naopak zase. Je jako v dobrý, jako ten neplnoštíhlej. No. Ale, takže vy děláte spolu teďko písničky, ne? Ano. Taková rodinná kapela. No říkáte tady někde, už nevím kde, věříte na intuici, osud a duchy. Věřím. Jo? Věřím. Tak intuici a osud, to já taky relativně, s těma duchama trošku... Máte zkušenost? Já nemám. Vy máte? Já jo. Jo? A jakou? Zatím dobrou. No jako se vám někdo... Zjevila se mi, nebo no. Já mám pocit, že teda se mi zjevila asi v 6 nebo 7 letech. Já myslím, že ty děti jsou na to takové jako citlivější, že ještě nesou tím světem jako okolním tak jako potlačovány jako teď už takhle, starší. Takhle, byla jste zdravá, byla jste v pořádku, neměla jste teplotu nebo něco? Ne, neměla jsem teplotu, ne. Dokonce jsem byla předtím na to, ale vyměnila jsem si pořád. Nehrála jste si celý den předtím hodně nebo tak? To už nevím, tam je bylo 7 let, že jo? No. Ne, ale tak se vám zjevil někdo? Prababička. Prababička. A to bylo asi 6 dní po její smrti. Aha. My jsme jakoby o to prosili, zda by nám mohla potom jako nějak dát najevo, jestli ten posmrtný život, jestli to existuje. Takhle byste jí o to prosili ještě, když byla živá? Tak ona sama už cítila, že jako asi no, ale taky je asi, ta doba její. Dobře, ale já si neumím představit ten moment. Babi, já jsem chtěla poprosit. jsem ti měřila teplotu a chtěla bych tě poprosit, kdyby potom, tak, že bys nám dala avízo, nebo jak jste to udělali? Maminka. Já to mám vlastně tohleto zdědění trošku po mamince. Jo. Takový ten zájem o to ne, ten zájem chápu, ale tam je delikátní vlastně o to požádat, když tak dej vědět, nebo... No, to vlastně asi říkala moje maminka, no. A jelikož já jsem byla asi nejvíc taková jako citlivá na to, tak se zjevila mě. A zjevila se vám? Zjevila, nebylo jí vidět do tváře samozřejmě, ale podle stínů jejich vlasů jsem poznala, že to je určitě ona. A neměla vlastně žádný pohyb ke mně, stála, ale já jsem se strašně bála teda v té době. Já jsem po něj chtěla dělat mrtvou, že jo? To bylo první, co to dítě napadne, nedýchat. Budu dělat, že nedýchám, úplně studený pot. Pak jsem se nějak odvážila jako rozsvítit a zmizla. No, pak tady koukám, že jste jedničkářka, jo. Perfekcionistka. A to jsi nešel kde? Kde to říkáte? Chci mít doma 100% navařeno, to, uklizeno, ve studiu naspíváno, na všechno mám vysoké nároky, chtěla jsem mít samé jedničky. Jo, je to pravda. Já jsem štír, takže já jsem takový... Ne štír, šprt. Vy jste šprt, ježišmarja. Nejhorší kategorie vůbec. Šprti, jo. Celý život proti ním bojuju, no. Ale víte, jak to máme těžký. No těžký to nemáte, hele, ale šprti to je něco strašný. A vy jste... Ale já jsem byla se šprt, ale na nikoho jsem nežalovala. Většinou jakoby šprti jsou takový, oni nežalují, oni se furt drtějí. Že chtějí písemky a že chtějí pro všechny jako, ne, to, oni... abychom si to zopakovali. Já vím, a oni protože ani... jsou naučení. Ne, ale oni ani nežalují, protože oni furt dávají na jak se soustředějí, že jo. Oni nechtějí vůbec se vyrušovat tím, že by jako mě na někoho žalovali, protože pořád jsou připravení na to nechat se vyvolat a mít další jedničku. A já jsem se spíš hlásila, že už jako... No hlásí jsem ani nečekala na to vyvolání, že jo. No, já jsem se vždycky na ně jenom podíval, tak... A říkal jsem si, co vy budete mít za život, hele. Úplně. Tak to jste vy. Vidíte. A oni se pak trošku rozsypou v životě, ale všimla jste si?
Najednou přijdou dvojky v životě, pak se objeví tři mínus a oni jsou na zádech malinko, co se přihodilo. Je to pravda. Jo. No, nebudu říkat, že ne, ale je to pravda a postupem jako času jsem zjistila, že to opravdu v těch jedničkách úplně není. Není, no a druhá věc je, že život není jeden den, takže ono se nedá to všecko pozbírat do jedniček, výsledky nemůžou být samý jedničky, on každej nevíde a jedničkáři s tím pak mají někdy problém. Jo, souhlasím. A vy jste tahle ta kuchyňka taková, ta hospodínka, jo? Taky. Já chci být jako perfektní ve všem, takže může to být učení, může to být uklízení, chci mít perfektně vytřeno, takže nesnesu žádné šmouhy na podlaze. Vy nesnesete šmouhy, jo? No ještě nedávna jsem jenom vytírala ručně všechno. No a na manželovi nechcete, aby dělal šmouhy, že? Ne, no. Musím mít bačkory. Ježiš. Už mi nestačí ani ponožky. Vy jste tyhle intenzivní přezouvači, jo? I skleničky pořád uklízím, že jo, to je hrozně. A on když přijde a bere si ty bačkory, tak vy se díváte, ne? Já znám tyhle typy, co vůbec se nedívají na vás, ale sundavá boty jsou od bláta, hodně od bláta. To je hrozný to slyšet od někoho druhého. No, a to je pak šílený. No, hodně bláta tam má. Nechoď já, tam upadla. A tam je takovýhle zrnko. U nás se radši zouváte venku. A proč, a nebo na tý rohožce, a proč to vycházet teda vůbec, byste mohli být furt doma a sedět v uklizeně? Je pravda, že já nezačnu pracovat a nezačnu dělat, než mám uklizeno. Jo. Ne, nemůžu prostě, já nemůžu pracovat. No dobře, ta míra uklizeno, to je ten otázník, že jo. Pro mě je uklizeno, když jako tam není nepořádek, haldy, papíry a tak dále. Ale pak jsou tyhle ty typy už ty nemocný, co ještě mají čmouhy. Mm-hmm. Pak ještě se dívají takhle, jestli není čmouha. To se taky dívám. Taky jo. A pak když je ráno, tak nemám ráda, když jsou roztažené závěsy. Protože máme kuchyň na východ a tam vlastně, když proudí ty paprsky slunce, tak tam vidím, jak tam je ten prach, jo, tam víří. Takže musím zatáhnout a pak už je to lepší. No to je psychické onemocnění. Jo. Který se dá léčit, anebo si dejte trošku Mariány nebo něčeho. A když je to příroda, život, čas. A já přírodu miluju, že jo? Já to no mám já to mám jenom doma. A když přijedu k mamince na Vysočinu, tak mi to je úplně jedno. Teď máte malý dítě, ne? Hmm? A to dělá nepořádek. No, když jsem vedle něho, tak to jo, nejde tak ani to poznat. Nemá, no, protože sedí, je svázaný. Ne, to ne. Já ji nechám volnost právě. Jo. I když přijde náštěva, já jsem ráda a tohle. A já si pak uklidím. Mě to vůbec nevadí, ať tam udělá nepořádek. Přece nepřijde náštěva a neřeknu, musíte to, nemůžete to. No ne, tak. To ne. Tak dobře. Já jsem ráda, když někdo přijde, můžu hostit. Já jsem ráda, že jsem hostitelka. Jo, vy jste ráda hostitelka? Ano. No to je hezký. Já si pak uklidím. A je něco, kde máte takový ležernější vztah? I v tom vztahu jste tak přísně? Ne, precizní. To ne. Tam jsem spíš bohemský trošku. Tam jste bohemský? Si neumím představit, tak dva takový pořádničkové a šprti můžou být bohemský. My jsme takový divný pár, je pravda, no. A on byl taky šprt, pan manžel? My se šprti často berou mezi sebou. Byl úplný opak. Jo? Úplný opak. No tak to by vám mohlo pomoct. Většinou se protiklady přitahujou, že? No. Takže no ne, ale tak tam nejste tak, jak si přísná v preciznosti. V tom vztahu? No. Jak byste si to představoval jako přísná? No, že lpíte na nějakých svých představách o tom, jak to všecko má být. Ne, to vůbec ne. Ne, to ne. To si myslím, jste že liberální, ne. Jo. Řekla nejste žárlivá. Tak štíři jsou žárliví, co se budeme povídat. Jo, štíři, no, no. Čili vy za to nemůžete, to jste chytla od štírů. No. Ano. A co za man? On je rák. Tam taky je to vodní znamení, taky je žárlivý. Jako říká tak, říká, že není žárlivý, ale já si myslím, že je. A oni radši hodně zahejbají. Se říká, radši jsou kurvy, no. Nestuhnul mi úsměv, ale chtěla jsem jenom říct, že jestli to neplatí u ženských jenom. To nevím, v jakém on je ascendentu? Velhu, a vy jste lépe. Ježiš. Tak ten to zachraňuje, že jo? Nebo ne? A víte, co je rak velhu? Sodoma Gomora. Oheň ve vodě. Páne, jo, rak velhu.
Jste mi snad neměla ani říkat. Jak dlouho jste spolu? No, 3 roky. 3 roky, no tak to je na raka velvu hodně už. Jo. I na štíra. A vy jste štír v jakém ascendentu? Ve štíru. Vy jste štír ve štíru? Co to je za ascendent, štír ve štíru? To je nejlepší. To je bez ascendentu úplně. Ne, to, co má štír, tak je to ještě zdvojnásobené. No, jaký máte zkušenosti se lvama? Moje sestra je lev. Vaše sestra je lev, jo. Hmm. V jakém ascendentu? Tyjo, tak to nevím teda, vidíte. Tak jako tam je vám to najednou jedno, jo? Nevím. No a vy teďko teda budete zpívat, nebo zpíváte, jezdíte s kapelou, že jo? Ano. To je takový rodinou, váš rodinný koncert. Téměř rodinou. Koncert. Teď chystáte nějakou desku, nebo teda dneska se chystají desky, ale vlastně je to taková formalita, protože desky už nejsou. Je to pravda, všechno už žijí těma sociálními. Ale jezdí se na koncerty teda? Chceme hodně jezdit na koncerty. Zase si myslím, že je potřeba to vrátit jakoby zpátky a opravdu... Kdo vám píše texty třeba? Já. Vy? K tomu mě přivedl právě manžel. Prosím vás, a taky píšete tak pořádně, precizně? To tak... posoudíte možná. No, tak... Tam ten pořádek je to poslední, co je potřeba. Je to je pravda, že je hodněkrát opravu. Jo. Mm. No to se patří, ale tam pořádek není potřeba snad, ne? Ale musí to být od srdce, takže já si myslím, že jako ten pořádek tam úplně není na místě. No to není, no. Mm. No všechno, co je od srdce, nemusí být v pořádku. To je pravda. No ale tak vy nám tady na konci ještě zaspíváte, ano, jo? Jitka tak. Boho!